Krásné středeční ráno, vážení přátelé, chcimírové, dezoláti, zkrátka lidé se zdravým rozumem a vlastním názorem, kteří se nenechají jen tak zvyklat. Všem vám přeji krásné ráno a pevně věřím, že vykročíme tou správnou nohou budovat lepší republiku. Přátelé, je to třeba. Jdeme na zprávy. Země Evropské unie poslaly do země zaslíbené 68 miliard eur, což je na přepočet více než 1,6 bilionu korun. To je nádherné a bude se v tom nadále pokračovat, prohlásila von der Leyen právě našemu prezidentovi při návštěvě. No tak to je krásný, že budeme pokračovat až do úplného vykrvácení Evropské unie, což dejme tomu, ale hlavně České republiky. A při té příležitosti prezident Pavel sdělil novinářům a pro ČTK, že teda bude peskovat vládu za ten šílený schodek státního rozpočtu. No tak to jsem na to zvědavý, protože tato vláda a její představitelé vyšvihli admirálního generála do této funkce, takže si myslím, že jde spíše o takovou slovní hříčku, i když někteří novináři říkají, že opravdu je tvrdý a nekompromisní a že to je prezident všech, tak to jsem opravdu šťasten. Každopádně, přátelé, mnozí z vás se divíte, někteří píšete, jak vůbec mohu nadále pokračovat v tom upravování těch zpráv z mainstreamu a proč jsem se vydal touto cestou. Tak to jsem se vydal už více než před rokem a jenom v tom nadále pokračuji a je to více než třeba a to tady zrovna teď vám předkládám srovnání článků, které od sebe dělí 3 týdny. Jeden ten článek je ze Seznam zprávy a druhý ten článek je z Energetického deníku. O co tady jde? No, jde tady o to, že Energetický deník v článku tvrdí, že Evropská unie už prakticky nebere žádný zemní plyn z Ruské federace a Seznam zprávy zase říká, že je navýšení o 38% zkapalněného plynu z Ruské federace i přes všechna embarga do Evropské unie se správným demokratickým razítkem, například přes Indii. Takže tady z nás akorát přátelé dělají blbce a tohle je přesně ten důvod, proč já tyto zprávy čtu. Poté se podívám také někam jinam, udělám srovnání a snažím se vám to podávat tak, jak by to měli dělat novináři, kteří to nedělají. Já žádný novinář nejsem. Čest výjimkám, samozřejmě. Moc hezký byl rozhovor na Prima CNN a to mezi dvěma europoslanci, europoslancem Zdechovským a europoslancem Blaško. Pan generál Blaško byl před 14 dny tady u mě v živém vysílání hodinu na kanále a budeme v tom nadále pokračovat, protože mnohým z vás se to líbilo. Každopádně velmi vtipně Blaško poznamenal, přestaňte, pane poručíku, kroutit hlavou, protože Zdechovský se furt nechává fotit v uniformě poručíka záloh armády České republiky a Blaško mu tam pěkně sázel ohledně Ukrajiny. No bylo naprosto jasné, že se nemohou tito dva shodnout, ale je to vtipné, jak Zdechovský chudák lapal po dechu a nenacházel vhodná slova. No co na to taky má říct zkušenému generálovi, který na rozdíl od něj dokáže velmi dobře číst celou tuto eskapádu, která se děje na Ukrajině už dlouhodobě, je to 9 let a teď bylo dokonce výročí 1. května. A každopádně tohle je opravdu jako směšné, jak se někteří politici z vládní pětikoalice dokáží chovat a jak si o sobě myslí, že jsou naprosto neomylní a že na dně není. Nikdo neví všechno, přátelé. Nikdo prostě. A kdo to tvrdí, tak lže. Nejhorší schodek rozpočtu v historii České republiky. Podle Stanjury ho způsobili důchody a kompenzace energií. Tak tento článek vyšel včera v
předvečer, už jsem nestihl dát do zpráv, na Echu. Na Seznam zprávy hodinu na to vyšel článek, který toto všechno popírá. Takže tady přesně vidíte opět to, že se ani nejsou schopni mezi sebou dohodnout, aby teda lhali společně, když už realita je taková, a já už jsem to tady říkal ve večerních zprávách, že skutečně seniori za to nemohou. Ta sekera u seniorů, kterou nevytvořili seniori, ale neschopné vlády, které tu ten, řekněme, důchodový balíček, který si ty lidi spořili, tak ho rozkradli. Nic víc, nic míň. A teďkon se diví, že není na důchody. To je prostě neuvěřitelný. Je to potupa, je to něco neuvěřitelného, hlavně vůči našim seniorům, že si prostě neváží ti lidé starších generací, ještě na ně plivou. To je prostě neskutečný. Spojené státy americký, nebo pardon, Spojené státy americké, náš vzor na věčné časy a nikdy jinak. Ne? To nám teďkon všude říkají už desetiletí a mnozí tomu věří. Dokonce bych si troufal tvrdit, že i většina. Ovšem, vemte si, že americká vláda může přestat být schopna splácet své závazky už na počátku června. Ano, Biden bude prosit obě komory o to, aby vlastně navýšili ten dluh plně do neuvěřitelných výšin. Dluh Spojených států amerických je naprosto nepředstavitelný. A jenom pro vaši představu. Zřejmě se stane, že kongres neschválí navýšení stávajícího dluhového stropu ve výši 31,4 bilionu amerických dolarů, což je, přátelé, 672 bilionů korun. Dovedete si to vůbec představit? Jak nám tento stát může říkat, co máme, nemáme dělat, jak se máme chovat při takto deficitních rozpočtech, na který už ta ekonomika, ten hrubý domácí produkt Spojených států, nemá. Oni pouze vsázejí na to, že jsou rezervní měnou, že 91% obchodu se tvoří v dolarech. A tudíž logicky i ten dluh ze 4/5 je v dolarech, takže ho nebudou muset platit. No kdo jim na tady to asi tak půjčí? Co myslíte? Čína samozřejmě. Kdo jiný? Je to prostě neuvěřitelný. No a poslední zpráva, to je spíš taková perlička. Polsko zasáhla ruská raketa. To se neví, dopadla pár kilometrů od cvičiště Severoatlantické aliance. Je stále více otázek a čím dál tím méně odpovědí. U polské Bydhošti, kde je výcvikové centrum Severoatlantické aliance, se minulý týden našla raketa. Odkud přiletěla? To Poláci zjišťují. Pracuje se i s verzí ruské střely K-55. Odpálené z Běloruska. No, tak určitě, to je vrtěti psem, to si myslím, že jsme všichni dávno pochopili. Vážení přátelé, já vám přeji, ať máte krásný den, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.